Takže čau dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry. Ahoj sousedé, a máme ten speedrun, o který jste si hodně psali. Tak jdem na to. Tak, potřebujeme klíč, krabici, dobrý, už jsem myslel, že mi to celý spadne, pádíme. Doufám, že tady nebude soused. Dobrý, vypadá to čistě, mohl by v baráčku, takže rozmlátíme okno. Tak, a vezmeme dovnitř. Prdel nikdy. Blízko, dobrý, já si do ní jde dole. Jaký bordel. Tak, skočit, dobrý, bereme červený deštník, potřebujeme, aby jsme pak mohli se skočit od toho červeného klíče. Tady použijeme fintičku, kterou máme naučenou, pojď, dobrý, máme židličku. Skočíme na postel, dobrý, v poho. No, kde to je? Vyskoč, otevři dveře, skáčem, dobrý. Židle byl pryč. Tak, čudlík jeden, druhý, padíme za vlakem. Teďka přijde kritická část, musíme skočit na tu trubku bláznivou a z té bláznivé trubky skočit na to dřívko, tak držte palečky, na trubku jsme měli. Tak, nasměrujeme se. Jo, dobro, jsme tam. Super, docela rychlý, bych řekl, červený klíč, odemykáme, skrčíme se, jdeme dovnitř, dělej. Co je? Halo? Jo, dobrý, sakra, už jsem mohl hrát. Nevadí, pár sekundek je pryč. Tak, tady asi bude nejhorší vyskočit z tom tousťáku, nebo co to je? Tohle to je v pohodě. No, se štěstíčkem. Tak, nahoru. Vememe hrníček, vememe vázu pryč, nám tady nevadí. No, tak. Perfektně nám to tady spadlo. Tak, rychle nahoru. Přeskočíme, římsička k exitu. Tak, super. A kritická část, držte palce teď. Pojď, skrť se, zapadni tam. Odraz. Super, pádíme konzervičky. Pomalu, nerad bych spadnul. Ty se mi klepou ruce lidi jako blázen. Jste viděli, kolikrát už tohleto natáčím. Tak, skok, šipky. M3 radši jenom. Čtvrtou pečem, vlaštovka, jedem. Luka oddechu. To tady krásný. Ďáblový očička. Skočíme dřív možná? Mohli bychom. Jdem na to. Tak. Nahoru, hlavně teď, ať se nám zapíchnou dobře šipky, jinak to může zase od začátku. Mně už to fakt moc nemá. Tak skok. Tak tohle to bylo ze štěstíčky, že jsem hlavně do strany. Tak, jedna šipka, druhá dolů trošku potřebuji. Tak, nabrož, třetí a skáčem nahoru. Dobr končit! Jdem tu dole. Prosím, zapíchni se, dobrý, jsme tam, vyšlo to? Jo, paráda, máme to, běžíme, řím se. Double jump, pojď, jdeme, hop, jo, ven. Jo, kde jsou dveře? Jo, dobrý, za námi, já jsem si otočil, jak retard bláznivý, Teď bude kritická část, doufám, že soused, jak jsme tam rozmlátili na začátku to okno, tam dal past, jinak jeden po začátku, protože bez té pasti to neuděláme, se potřebuji probuglat. Tak uvidíme, chvilka pravdy. Soused. Ne, ježíš, to nás brzdí. Běž, skoj se za roh. Jdem, nedá se svítit, jdem. Už máme stejně tak 20 sekund čou s tím čekáním. Okno a modlete se, past, prosím, ať je tam past. Jo, past, hodíme deštník. No, vedle, deštník, tak. Vejmil, blok, pádíme ke dveřím. Výška, no. To pečmu byl tady, no nic, zkusíme to rovnou tady. Dobře, už jsme stejně přišli o nějakých 30 sekund, neba. Probugujeme se tam, jednoduše se tam probugneme. Tak, jdem, dobrý, yes, na pohodičku. Tak, skok. Dobro, máme dveře, teďka tady bude nebo ne? Dobrý, máme štěstí, dej tady, dobrý. Takže bude až tam za rohem. Tak, nespadnout, dobrý, ještě dařím se a pak si na něj musím dát pozor. Tady bude určitě, jo, je tady, dobré, pádí, jo, lidi, máme to, nevím, jaký máme čas, uvidím až ve střížně. A už na to peču. Dvě očky za života za mnou. Vážně tohle doporučuji se vyzkoušet každému, tam se musí sejít takových věcí. Který to ovlivňuje, musí tam dát za to okno, tam musí dát tu past,
chci se vám povejít skočit na tu trubku, z té trubky do té červené místnosti, nahoře vyskočit z toho toustiáku, naházet dobře šipky. Ne, tohle byl poslední speedrun, který jste kdy viděli. Díky, že jste se dívali, koment, like a uvidíme se příště. Čau.